Já se jenom zeptám, zase někdo další hlásí ještě do rozpravy k tomuto bodu? Pokud tomu tak není, tak ještě nechám pracovat návrhovou komisi. Kolegy zastupitele upozorním na to, že se nejprve bude hlasovat o návrhu, proti návrhu pana Bureše. Jak je připravený na hlasování, zeptám se návrhové komise, takže návrhová komise má slovo. Máme proti návrh pana inženýra Bureše, protože je i shodný s panem inženýrem Nedvědem, takže máme jenom jeden protinávrh. Zastupitelstvo města schvaluje níže uvedená zmocnění a oprávnění. Zastupitelstvo města zmocňuje radu města k provádění rozpočtových opatření. Za A. Do 100 000 korun za předpokladu, že nedojde ke změně salda běžných příjmů a běžných výdajů rozpočtu města. Za B. Bez finančního omezení za předpokladu, že město obdrží finanční prostředky z fondů Evropské unie, ze státního rozpočtu, z rozpočtu kraje, ze státních fondů nebo od jednotlivých ministerstev vlády České republiky formou dotace nebo finančního příspěvku. Za C. U investičních akcí provádět přesuny mezi kapitálovými a běžnými výdaji v rámci jedné akce beze změny celkové částky schválené v rozpočtu města na tuto akci. Zastupitelstvo města schvaluje oprávnění pro starostu města, případně místo starostu města k provádění rozpočtových opatření za A v případě proučtování daně z příjmů právnických osob, která je placená městem, za B v případě zatřídění příjmů či výdajů dle aktuálně platné rozpočtové skladby v závorce odvětvové a druhové třídění ve spolupráci s jednotlivými odbory městského úřadu a městské policie bez změny schválených částek příjmů a výdajů rozpočtu města. Zastupitelstvo města zmocňuje starostu města, případně místo starostu a případně tajemníka městského úřadu ke schválení proplácení nezbytně nutného výdaje v případě překročení rozpočtu z důvodu havárie a nápravy způsobených škod nebo akutní potřeby předcházení vzniku škod na majetku města. Rozpočtové opatření bude provedeno následovně. Na každé zasedání zastupitelstva města bude předkládána informace o uskutečněných rozpočtových opatřeních radou města a vedoucím finanční a radou města, starostou, po případě místostarostou a případně tajemníkem městského úřadu. Děkuji návrhové komisi, takže hlasujeme o protinávrhu pana Bureše, hlasujeme nyní. Takže usnesení, respektive protinávrh, nebyl přijat, slovo má návrhová komise, takže teď bude protinávrh pana... A ne, on byl další vlastně protinávrh kumulovan. Nemáme, máme usnesení. Uh-huh. Zastupitelstvo města schvaluje níže uvedená zmocnění a oprávnění dle předloženého návrhu. Děkuji návrhové komisi, dávám hlasovat o tomto. Tak zpět, prosím komise. Kolegy, aby ještě nehlasovali. Návrhová komise předloží ještě protinávrh pana Nedvěda, který se omezil na úpravu jednoho nebo tuším dvou bodů. Bodu A, jo. Zastupitelstvo města schvaluje níže uvedená zmocnění a oprávnění dle předloženého návrhu s tím, že bod A, zmocnění rada města, se mění do 100 000 Kč za předpokladu, že nedojde ke změně salda běžných příjmů a běžných výdajů v rozpočtu města. Děkuji návrhové komisi, takže máme druhý protinávrh, hlasujeme o tom do protinávrhu, hlasujeme nyní. Tento protinávrh nebyl také přijat, takže má slovo návrhová komise. Thank you.
Zastupitelstvo města schvaluje níže uvedená zmocnění a oprávnění dle předloženého návrhu. Děkuji, takže máme předložený návrh na usnesení. Hlasujeme nyní o tomto návrhu. Usnesení bylo přijato, slovo má návrhová komise. Zastupitelstvo města ruší své usnesení číslo 11/03 ze dne 23. ledna 2003. Děkuji, hlasujeme nyní o návrhu tohoto usnesení. Přijato. A můžeme přikročit k bodu číslo 5. Je to povolení splátek poplatku z prodlení a soudních výloh. Takže máme před sebou bod číslo 5. Jedná se o splácení pohledávek paní Maxinové, která bydlí v městském bytě na ulici Odborů. V materiálu vidíte, že neplacením nájmu vznikl na nájmu dluh ve výši 80 974 korun. Nicméně dále tento dluh uhradila, ale soudní výlohy a další pohledávky zůstaly neuhrazeny. Takže máme předloženo i máte tam i žádost z 28.11. A já otvírám rozpravu k tomuto bodu. Pokud se nikdo nehlásí, dám slovo návrhové komisi. Zastupitelstvo města schvaluje paní Lence Maxinové bytem Ostrov ulice Odborů 619/25 splácet dluh na soudních výlohách a poplatku z prodlení v celkové výši 127 057 korun českých v měsíčních splátkách po 1500 korunách českých. Děkuji. Hlasujeme nyní o tomto návrhu usnesení. Usnesení bylo přijato. A pokračující bod číslo 6 pojednává o finanční podpoře změny způsobu vytápění na rok 2012. Letošní rok počítáme s možností poskytnout finanční podporu na realizaci přestavby topného systému z tuhých paliv na ekologická paliva. Přestože v roce 2010 a 2011 nebyla podána žádná žádost, navrhujeme v poskytování těchto podpor obyvatelstvu pokračovat i v letošním roce. V tomto roce budou vyřizovány případy dosud nepodaných žádostí s termínem podání do 30.11.2012. Výše uvedený termín je zvolen s ohledem na
dobu potřebnou ke zpracování žádosti a jejímu včasnému vyúčtování žádosti budou vyřizovány do vyčerpání navržené částky. Takže otvírám rozpravu k tomuto bodu. Pan Budeš se hlásí. Děkuji, pane starosto. Já jsem jenom chtěl poprosit vzhledem k tomu, že už v roce 2010 a v roce 2011 se o tuto podporu nikdo nepřihlásil. Je zřejmě o to malý zájem, já nevím, jestli z důvodu nevýhodnosti nebo neinformovanosti, jestli byste krátce nemohl říct možná obyvatelům, kteří teď sledují naše jednání, jaké jsou vlastně podmínky tohoto toho příspěvku. Možná, že se to dozví teď, že vlastně něco takového ve městě máme a že si třeba na takovouhle věc mohou sáhnout. Děkuji panu Brešovi. Já bych k tomu jenom krátce uvedl, že nebo tak, jak to bylo zdůvodněno, že se jedná o podporu na změnu neekologického na ekologické vytápění. Je to samozřejmě podle nějakého měřítka a tak, jak je uvedeno i na stránkách města, je možný tento příspěvek čerpat i v letošním roce. Někdo další rozprav? Samozřejmě tak. Tak jako, pardon, já dám slovo panu Matějkovi. Já jsem se původně už smazal, já jsem chtěl říct, že my jsme o tomhle tom debatili, jestli ještě tohleto máme stále tento program držet. Pak jsme se rozhodli, že ještě navrhneme zastupitelstvo, aby ho schválilo na ten rok. Jinak myslím si, že ta informovanost, můžeme to dát do příštího vydání třeba ostrovského měsíčníku, informaci o tom, že tento program běží. Děkuji. Zeptám se zastupitelů, za někdo další do rozpravy. Pokud tomu tak není, tak dávám slovo návrhové komisi. Zastupitelstvo města schvaluje poskytování finanční podpory na realizaci změny způsobu vytápění za rok 2011 a rok 2012 formou finančního příspěvku dle podmínek uvedených v příloze předloženého návrhu. Děkuji. Hlasujeme nyní o tomto návrhu na usnesení. Usnesení bylo přijato a můžeme přikročit k dalšímu bodu našeho jednání, bod číslo 7. Program finanční podpory bytové výstavby v Ostrově pro letošní rok. Z dosavadních průběhů programu finanční podpory bytové výstavby na území města v letech 1999 až 2011 je zřejmě stálý zájem obyvatelstva o tyto podpory. V roce 2007 došlo ke zvýšení dotace na koupi pozemku nebo vybudovanou bytovou jednotku či rodinný dům ze 100 tisíc na 150 tisíc. Celkové částky pro rok 2011 ve výši 3 milionů korun, to je 20 dotací po 150 tisíci korunách, byla vyčerpaná částka 1 950 000 korun, což je 13 dotací. Z níže uvedené tabulky je zřejmé, že v roce 2010 a 2011 počet žádostí klesl. Vzhledem k nově dokončeným rozvojovým plochám, jako jsou ulice Na Kopci, za hotelem Subtera, začínají žádat o dotaci další stavebníci. Z tohoto důvodu navrhujeme v poskytování těchto podpor pokračovat i v roce 2012. Předpokládaná finanční částka v rozpočtu pro tyto podpory činí 3 miliony korun, což předpokládá 20 dotací po 150 tisíci korunách. Otvírám rozpravu k tomuto bodu. Pan Budeš? Děkuji, já jsem se jenom chtěl zeptat, jestli došlo k tom programu k nějakým změnám oproti minulým letům v podmínkách tedy. Ne, program zůstal tak jako v loňském roce stejný. Další do rozpravy, někdo ze zastupitelů?
Pokud tomu tak není, slovo má návrhová komise. Zastupitelstvo města schvaluje program finanční podpory bytové výstavby ve městě Ostrov pro rok 2012 v předloženém znění. Děkuji, takže dávám hlasovat o tomto návrhu na usnesení. Usnesení bylo přijato 20 hlasy zastupitelů města Ostrova. A máme před sebou další bod, jedná se o bod číslo 8 a jde o návrh na pořízení změny územního plánu města Ostrov v katastrálním území Ostrov nad Ohří. Rada města a odbor rozvoje územního plánování jako pořizovatel změn územního plánu města Ostrov předkládá zastupitelstvu souhlasu s paragrafem 44 zákona 183/2006 o územním plánování a stavebním řádu návrh na zahájení pořizování, respektive nesouhlas s pořízením změny územního plánu Ostrov ke schválení. Návrh na změnu je předkládán na základě žádosti společnosti Nemos plus SRO za Císařským mlýnem 1115/2 Praha 7. Jedná se o celkem tři požadavky na změnu územního plánu města, které lze takto rozdělit i z hlediska rozdílnosti typu změny. Takže první změna je změna funkčního využití pozemků, které jsou tam uvedeny, a i předchozí funkční využití. Za druhé je to rozšíření zastavitelné plochy na navazující pozemek. A za třetí požadavek na změnu trasy plánované veřejně prospěšné stavby cyklostezky, tak aby její trasa nevedla po pozemcích, které jsou uvedeny v tomto návrhu. Otvírám rozpravu k tomuto bodu. Děkuji. Já jsem se chtěl zeptat, jestli by mi byl schopen někdo odpovědět, co by se stalo, pokud bychom té žádosti vyhověli. Ptám se na to z toho důvodu, že tam vlastně návrhem nebo žádost obsahuje to, že by se z území, kde dneska stojí vlastně skladovací areál vedle nemocnice, taková ta obrovská betonová budova, která na sobě měla kdysi název Centrum medicíny katastrof, takže by se z toho stala, že by se z toho vlastně stalo další pracoviště nemocnice Ostrov a tedy rozšíření služeb pro občany. Tou druhou částí v té žádosti je rozšíření zastavitelného území, tedy rozšíření zahrady pro oddělení nemocnice. A tou třetí žádostí je změna cyklotrasy, kde jsme stejně doposud nevydali žádné prostředky na to, abychom plánovali, tedy připravili nějakou projektovou dokumentaci, takže nás to zatím vlastně nic nestálo, ta cyklotrasa. A to i v tom aspektu, že nemocnice, pokud mám správné informace, bude rozšiřovat využití nemocničního parku pro občany Ostrova, mají tam být tedy další odpočinkové zákoutí a plochy, jak pro děti, tak pro dospělé. Já děkuji za dotaz nebo za vstup do rozpravy panu Burešovi. Já pokud to tak bude vyhovat, odpovím aspoň to, co se kolem této žádosti projednávalo na radě a samozřejmě i s vedoucí odboru rozvoje územního plánování. To není nechuť města změnit územní plán. Jde o to, protože my samozřejmě máme s nemocnicí, myslím si, tu nejlepší spolupráci. Jde o to, že v současné době změna územního plánu, která část změny probíhá, dobře víte, že to je kvůli výstavbě na průmyslové zóně, ale tam ten žadatel přišel v té době, řekněme, ještě tak nějak včas, přestože to i tehdy ohrožovalo překlopení územního plánu, který je dotován ze státních prostředků. Žádost nemocnice Ostrov přišla poněkud později a tím pádem už
bychom se dostali do situace, protože máme prodlouženou žádost o dotaci do konce června, jestli se nemýlím, paní kolegyně, ano, ale to je opravdu termín, který je docela šibeniční. Takže on v podstatě tenhle ten bod musí projít zastupitelstvem, nicméně s představiteli nemocnice Ostrov došlo k nějakému rozhovoru s tím, že jakmile dojde k překlopení územního plánu, tak se budeme jejich návrhem zabývat a pokud dál budou trvat na změně, takže ta změna bude provedena a ze strany nemocnice tehdy bylo sděleno, že v současné době to jejich záměry nějak výslovně neohrožuje. Takže to je jenom k tomu. Já se omlouvám, jenom jsem chtěl ještě doplnit. Pochopil jsem to tedy tak, že bychom přišli o dotaci na změnu územního plánu. Jak velká je ta dotace, jenom pro moji ilustraci? 900 tisíc korun. Pan Palivec se hlásí. No, já jsem k tomu chtěl mít taky takovou poznámku. Mám taky informaci, že snad žadatel se smířil s tím stavem, který teďko je v tom základním záměru, to znamená přestavbě těch objektů na tu léčebnu, jim to snad nebrání. Nicméně nová informace pro mě je, že přišel později se svou žádostí, než byly úpravy na průmyslové zóně. Chtěl jsem tak nějak podotknout, že bychom měli měřit všem přibližně stejně aspoň, ale trošku mě zarazilo, a to jsem žil v omylu, domníval jsem se, že i při tom překlopení toho územního plánu dokážeme napravit takové ty zjevné chyby, jako je cyklostezka přes areál někoho, ještě k tomu přes parcelu prostě, trafostanice a podobně. To jsem si myslel, že opravíme automaticky teda, jako jo. A ujištění odboru územního plánu a rozvoje, že nikdo teďko v cyklostezku tam tudy neplánuje, že je zbytečné měnit územní plán, je takové, že jako, když se investor soukromý prostě rozhodne, že tam udělá cyklostezku, bude na tom trvat, tak nevím, jak bychom s tím nakládali teda, jako. To jsem měl jenom takovou drobnou připomínku. Já děkuji za vstup do rozpravy panu Palivcovi. Já bych teda chtěl jenom podotknout, že samozřejmě my z nemocnicí i přes tento nesouhlasný návrh opravdu spolupracujeme, protože tyhle ty záměry se projednávaly i v souvislosti s rekonstrukcí parkoviště, kde chceme rozšířit skoro o jednou tolik počet stání u nemocnice. Dnes můžeme říct, že to není jenom pro potřeby občanů, kteří navštíví nemocnici, ale že v podstatě to parkoviště bude jistým komfortem nejenom pro ty, kteří tam bydlí, ale i pro ty, kteří navštíví tu oddychovou zónu, na kterou nemocnice získala, nebo ta společnost, která tam požádala o ten dotační titul a bude tam vybudován takový ten oddychový park s možností, je tam nějaká inlineová dráha a podobně. Ale jestli já dám slovo ještě paní Firbachové ohledně toho, zda je možno tak jednoduše změnit, či není i v době překlápení. To je asi tedy odpověď na dotaz pana inženýra Palivce, zda v rámci překlápení, to znamená úpravy územního plánu podle nového stavebního zákona, lze napravit, vy jste to pojmenoval jako chybu, tenkrát to byl nějaký záměr mít někde veřejně prospěšnou stavbu na privátních pozemcích, nelze. Jednoduše odpovězeno. Jinak, co se týče toho záměru, který má nemocnice, to znamená vybudovat lůžkové pracoviště psychiatrického výzkumu, tak na to mají vydané územní rozhodnutí, takže evidentně je to v souladu s územním plánem. Není nutné k tomu tu změnu pořizovat. Co se týče rozšíření zastavitelných ploch, kdy oni ústně, nikoli v písemně, ale ústně sdělili, že je to pro rozšíření zahrady, tudíž není nutné, aby ta plocha byla zastavitelná. Stačí, aby prostě byla jen vyhražená. To je v tom argumentu, v tom materiálu taky. Nepochopila jsem trošičku ten argument o změně trasy veřejně prospěšné stavby, nicméně existuje vyhledávací studie na cyklotrasy z východní části města, to znamená spojení Ostrovského ronda východním směrem. Nemusíme využít ten pozemek, který vede přes nemocnici.
proto tam argumentujeme tak, jak píšeme, že nepotřebujeme to. Jinak, co se týče případu, kde bychom chtěli schválit, nebo zastupitelstvo by chtělo schválit pořízení té změny v tomto čase, to znamená teď, oddálili bychom dokončení úpravy územního plánu podle nového stavebního zákona. Jsme tam limitovaní koncem roku 2015. Pokud bychom z nějakých důvodů nedokončili překlápění územního plánu, neplatí nám od 1.1.2016 územní plán vůbec žádný. Proto chceme dokončit úpravu územního plánu, to znamená to překlápění, a pak se případně věnovat novým změnám územního plánu. My jsme vyhodnotili tu změnu i tak, nebo respektive tu žádost nemocnice i tak, že není nezbytně nutná v tomto čase ji pořizovat. Nebrání ničemu, územní rozhodnutí je vydáno, může probíhat příprava toho záměru dál. Děkuji kolegyni Firbachové a ptám se zastupitelů, zase někdo další hlásí do rozpravy. Pokud tomu tak není, slovo má návrhová komise. Zastupitelstvo města neschvaluje záměr pořídit změnu územního plánu města Ostrov týkající se změny funkčního využití části areálu nemocnice, rozšíření zastavitelné plochy a změny trasy cyklostezky dle předloženého návrhu. Děkuji, hlasujeme nyní o tomto návrhu. Návrh na usnesení byl přijat a můžeme proto přikročit dalším bodu jednání. Je to bod 9a, změna podmínek prodeje pozemkové parcely 2077/1 v katastrálním území Ostrov nad Ohří. Tento pozemek byl nabídnut, respektive bylo vypsáno výběrové řízení na prodej tohoto pozemku. Jeho jediným účastníkem byl pan Jurča, který nabídl kupní cenu ve výši 55 korun za metr čtvereční. Za tuto cenu posléze pan Jurča výběrové řízení vyhrál. Prodej pozemku byl proto odsouhlasen zastupitelstvem města. Ještě před uzavřením smlouvy nájemní a smlouvy o smlouvě budoucí kupní však vyšly najevo nové, dříve neznámé okolnosti, a proto pan Jurča, jednající za společnost Stavebniny Jurča, požádal 7.12.2011 o změnu podmínek při koupi pozemku 2077/1. Svou žádost odůvodnil tím, že při vyřizování formalit týkajících se uzavření nájemní smlouvy a budoucí smlouvy kupní zjistil, že s uvedeným pozemkem sousedí vodoteč Ostrovského potoka. Při zajišťování podkladů pro územní řízení nechal proto pan Jurča vypracovat hydrotechnické posouzení rozlivu velkých vod Ostrovského potoka, na jehož základě bylo zjištěno, že na předmětné parcele díky aktivní záplavové zóně nelze stavět. Z tohoto důvodu nemá již pan Jurča nadále zájem o prodej předmětného pozemku za účelem, za kterým bylo vydáno usnesení, schváleno usnesení zastupitelstva, to znamená výstavby prodejny. Pan Jurča však projevil zájem o možnosti využití uvedeného pozemku pro skladovací a manipulační účely a za tímto účelem nabízí městu kupní smlouvu 10 korun za metr čtvereční plus náklady spojené s prodejem. Pan Jurča navíc na vlastní náklady vybuduje příjezdovou komunikaci na pozemcích, které jsou uvedeny v návrhu, a tuto komunikaci by poté, co by byla skolaudována, město převzalo do vlastního majetku. Myslím si, že to je tak trochu analogie právě s tím, o čem jsme mluvili, to znamená o změně územního plánu. Územní plán byl schválen v nějaké době a teprve poté se změnil zákon, tuším, o životním prostředí, to znamená o těch povodních, a tam je povinnost dneska dělat ten hydrotechnický průzkum nebo posouzení rozlivu těchto vod. Tuším, že ty povodňové mapy se budovaly někdy dva roky potom, co byl schválen územní plán. Z hlediska toho je pořád veden v územním plánu tento
tento pozemek jako rozvojový, to znamená pro nějakou tu výstavbu haly nebo nějaké firmy, prodejny a podobně.